Vole, co je, kurva? Se někoho usla kamera? Ty vole? Vai, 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 vai
Paťo, Páti, hoď mi ten druhý balón sem na půlku, jak tam není. Ty vole. Je, ten se tam skutálí, no. Teď to říkám. Je přesně ne. Děkuju. Dobře, brankářte, výborně. Dobře, brankář.
z toho? Já on to vystříhnu pak. Hoši v pěti lidech!
ty hlavně, no. Co mi dá, vole? Byla. Já mi přidal do prázdní brány, ty piče. Je šikovnej, ten je hodně šikovnej ten kluk. Ne, vidíš, že je fotbalovej na balónu, je šikovnej strašně ten kluk. Koťa, Koša, pátý gól. Yeah.
Sam Tomáš.
Běž, běž! Můžeš! Výborně! Longy, jsi sám. Šestý gól. Máte, zaber, zaber! Hey, Pudo! No! What? I'm making some. Rock your line ahead.
Myši si vzal moje číslo, jo? Ne, já mu ho dal. Zakonči! Ne! To jsem nechtěl, aby ho dával vyšší. Hele, když jsme s Myšákem nevydrželi. No právě. To by bylo 10 vteřin na hřiště a hnedký gól, tak to bylo zlé. Ale co my nedáme, to je ostuda. Tak rozhodčí, to bude psát tak hodinu. Neustupuj, urhe!
Dobře, Miro, jezdíš. Sám si vezmu.
Osmička byl, ale desítka bych řekl, že vybíhal za ním. Ale fakt nebyl zase. Když to přiznají Duchcovský, tak to už je co říct, jako ale. To je... Čau, Vítě. Byl tam, kluci. Já myslel, že budeš dojíždět, než zůstaneš vyset.